Od začátku letošního roku platí nová vyhláška Ministerstva životního prostředí, která udává, že každé město a obec musí vytvořit oddělené místo na sběr biologicky rozložitelného odpadu. V úvahu připadají dvě varianty. Lidé mohou biomasu odvážet do sběrných dvorů nebo házet do takzvaných hnědých popelnic. Momentálně je to zavedený v České Třebové tak, že máme sběrný dvůr, kde tyto odpady občané můžou odevzdat. A kromě toho se také dvakrát do roka na jaře a na podzim provádí mobilní svoz bioodpadu. Hnědé popelnice prozatím v Třebové nejsou. Připravuje se projekt, kde v rámci toho projektu tyto nádoby by se měly zakoupit. A vlastně mělo by se odděleně sbírat tento bioodpad vlastně přímo z těch domácností. V Ústí nad Orlicí je situace s odvozem bioodpadu stejná. I tady byste kontejnery na biomasu hledali marně. V tuto chvíli uvažujeme spíše o předcházení odpadům, to znamená o vytvoření komunitní kompostárny v kombinaci s vlastně kompostéry, které by měly být v místě rodinných domů nebo před bytovými domy. Město Ústí nad Orlicí vyhlášku v současnosti splňuje tím, že bioodpad vybírá ve sběrném dvoře. Lunchkron má otázku hnědých kontejnerů vyřešenou už dávno. Lidé je používají od roku 2012. A tento projekt jsme dostali dotaci od státního fondu životního prostředí ve výši zhruba 2,3 milionů. A z této částky se mimo jiné nakoupilo zhruba 1000 popelnic na biomasu. Házet do ní můžete například trávu, zbytky z ovoce, hlínu, drcené větve a další. Tuto službu poskytuje město jakoby zdarma, ale je to započítáno do příspěvku na likvidaci odpadu. Pozbíraný bioodpad z hnědých popelnice odváží na kompostárnu, kde se z biomasy stane humus a ten se použije k výživě rostlin. Veronika Polášková, OIK TV.